Město Ivančice bylo založeno roku 1212 a na tomto místě se žilo již 300 let předtím. Jméno Ivančice zřejmě pochází zejména rodiště na Ivaně, které stalo na Réně. V roku založení prožívalo město velkou hospodářskou prosperitu díky tržní křižovatce. Hlavním finančním zdrojem Ivančic bylo víno. Z toho je také odvozen městský znak, což jsou 3 korbely ve Vidlici. Asi okolo roku 1355 začala stavba kostela na Nebevzetí Panny Marie. Dokončen byl až o 120 let později. Jako 1630 bylo město postiženo morovou epidemií, která zabila stovky lidí. Teď pro ně na náměstí stojí majestátní morový sloup. V 18. století se Ivančice staly městem vinařů, řemeslníků a kupců. Někteří vyváželi své zboží až do Rakouska. V tomto století se také narodil snad ten nejznámější český malíř Alfons Mucha. V 19. století prožívalo město jakž takž prosperitu. To vše se však změnilo roku 1914, což byl začátek první světové války. V těchto letech lidé neměli téměř nic, jen hlad. Poté, co válka skončila a Masaryk nastoupil k moci, Ivančice zažili průmyslový rozmach. Začaly se stavět továrny, Ivančice velmi zbohatly a všichni měli dost. Ale bohužel, všechno dobré musí taky jednou skončit. Rok 1929 začala světová krize. Město i zbytek země chudl. Toto byl také rok, kdy se v Ivančicích narodil český herec Vladimír Menšík. Za druhé světové války, kdy probíhala likvidace Židů, byly vypalovány synagogy a ničeny židovské hřbitovy. Naštěstí se však synagoga i hřbitov v Ivančicích zachovaly a stojí dodnes. Poté přišli komunisti a dal už to z nás odkaz. Co ještě dodat? Kromě synagogy, kostela a morového sloupu na náměstí stojí ještě kašna. Každý rok zde také probíhají proslulé slavnosti křtu. A to je tak všechno. Děkuji za pozornost.